Ahoj, ahoj. Já vás vítám u druhého pokračování našeho multiplayer let's play na našem serveru. Já jsem si teda od minulého dílu tady vyhlídl nějaký místečko, kde se teda zabydlím. Zatím jsem si teda rozhodl, že se tady zabydlím v podzemí. Ale časem bych to chtěl, jsem těsně jakoby podzemí, takže předpokládám, že ten barák se rozednívá. Že ten barák postavím časem jako tady. Takže jsem si ty přístroje hodil také na kraji, ještě tak přesunu, to asi nebude problém. Takže já asi budu zase hrát tuhle tu sérii, takže prostě to budu trošku vysvětlovat. Já sám se úplně v tomhle tom nevyznám, je to pro mě trošku nový. Já jsem tuhle tu verzi, jakoby ten Tekkit jsem ještě pořádně nehrál, my tady máme hromadu modů. Na tom serveru je to prostě normální Tekkit. Takže to budu vysvětlovat, je to docela složitý občas. Máme tady ten equivalent exchange, o kterém jsem mluvil v mý single player sérii, že ho tam nemáme. Tak tady uvidíte přesně, o čem jsem mluvil. Já se teďka budu snažit nahrávat spíš tady, protože přece jenom těch modů je tady hromada. A tak. A je to tady prostě lepší. Takže já jsem si tady vycraftil klasiku, udělal jsem si tady generátor na lávu, vedle toho jsem si udělal jeden macerátor, ten tak jakoby pro začátek, a vycraftil jsem si tady tu bedínku, která je úplně výborná. Je to, jmenuje se to Energy Condensor, myslím, že to je ona. Jo, určitě. A je to vlastně bedínka taková, že vy sem dáte nějaký item. Nebo takhle začnu úplně v začátku. Tenhle ten mod, ten Equivalent Exchange, pracuje na tom, že u každého itemu, tady vidíte, je nějaká hodnota, nebo také u většiny itemů je nějaká hodnota EMC, diamant má prostě 8192. Jo, třeba základní itemy jako Cobble má prostě jeden EMC. No a vy můžete, když já chci ty diamanty, tak můžu tady spálit, dám si tady jakoby jeden takhle jakoby vzor a pálím tady materiál prostě, který má určitý počet těch EMC a on se mi jakoby, když dosáhnu těch 8192, tak on se mi ten diamant vyrobí. Jo? Takže se takhle dají jakoby množit itemy za itemy, nebo spíš vyměňovat, o to se to jmenuje Equivalent Exchange. No, takže já jsem tady dole trošku kopal, já vám to tady můžu ukázat třeba na tom redstoneu, nebo já nevím, co má hodně těch MCček. Každopádně vám můžu ukázat, že tady už mám 8102 a ten potřebuje 192, takže nám tam chybí prostě 90 energie, já tam taky hodím stack, nám bude chybět mnohem míň a uvidíte, že teďka nám to přesáhne těch, co potřebuje ten diamant a on se vyrobí. Boom a je tam a jde to zase od nuly. A teďka až prostě budu mít zase těch 8000, tak se to vyrobí znova. Takže já tam také spaluju prostě nepotřebný matroš a tím můžu úplně jednoduše vyrábět jakýkoliv item. No, my se teďka asi vydáme do nedru. Já jsem si dole natěžil pomocí těch želvíček, jsem si tohohle, toho tartlu, jsem si asi ho tady teda schovám. A z tady schovám víc věcí asi, kdyby jsme tam nahoru umřeli. Tak jsem si pomocí něho vykopal obsidián, ještě tady jich pět mám. On to krásně vykopal, já jsem si nedělal diamantový krumpáč, protože jsem neměl v tu dobu diamanty. Každopádně teda máme tohle, máme meč, lopatku. Můžeme se tam vydat, já už jsem si tu bránu dělal. Ještě jsem si ji nezapálil, abyste viděli, že jsem tam ještě nebyl opravdu. Takže zapalovač máme. Máme jenom jeden kobl, ale to je jedno. Já jsem od Danteho minule dostal ty věci nějaký. Jsem o to přišel. Takže začínáme v podstatě také od novo. Si všimnete, že já mám tyhle ty červený krumpáče. Tak to je... Je, zrovna jsme na hlíně, tyjo, teď budeme běhat. To jsou, jakoby...
To jsou... Se omlouvám, jestli budu trošku lagy, jo, ono se to přece jenom načítá. To jsou normálně matroše z toho, z Red Poweru. Jako je Safír, já nevím, co tam je. Jsou tam prostě tři takhle šutry. A z těch se dá jakoby vyrobit stejně jako diamantový krumpáč nebo jakýkoliv jiný. Se z něj dá vyrobit v podstatě stejně dobrý jako je diamantový, akorát, že vydrží mnohem míň. Jo, takže to kopá stejně rychle, ale vydrží to prostě míň. Tak. Jo. Jenom to vykopkám. Abych se potřeboval nějak dostat k tomu, já si tady za prvý hodím point. Mám se třeba černý. Tak. A musíme někde najít obsidian, tamhle je, tak pro něj se vydáme. Protože já bych začal v tom equivalent exchange trošku vyrábět tu energii, tak já potřebuju... Co to je tohle? Neznám. Nether, copper, ore. Aha, mi tady jsou normálně orečka. Iron ore, tak to je hustý, no, tak to jsem nevěděl. Takže tady by se jenom dalo mé farmit. Takže já to tady nějak, asi takový to. Vyhopsk, ne. To je jedno. Tak já to také vytěžím. Protože ten glowstone, to je tady docela základ. Takže to se nám určitě bude hodit. Jinak tyhle ty krumpáče, je to prostě výhoda hlavně v tom, že ty, co je? No tak to ne, jako to já tady zase umřu, jo. Můžeme mu také uteču. Nějaký, je, to jsou lagy. Se musím rychle odejít. Běž, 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 běž. Dobrý. No, tak nějaký ten obsidian máme. Oni se snad doufám uklidněj do té doby, než tam půjdeme znova. Tak, a já bych si teďka chtěl udělat Philosopher Stone. Taková hezká věcička. Jinak teda konečně máme tady možnost ukazovat ty recepty. Já vám to hnedka ukážu, jak to funguje. Takže já když si tady takhle otevřu invent, tak tady si dole napíšu třeba ten Philosopher's Stone, to je tohle. Já na to kliknu na mé levým, jelikož tady nemáme kreativ, tak já na to taky kliknu a on se mi ukáže, jak se jednoduše kraftí, takže vy teďka všechno uvidíte, jak se hezky kraftí. Takže si ho rovnou uděláme, máme glowstone, máme diamond, máme glowstone, a teda redstone jsem chtěl říct, takže vezmeme redstone. Glowstone nějaký máme, diamant si vezmeme z té bedny. Tak, já tady mám takový special kraftící stůl, který se dělá takhle, jmenuje se Project Table. Jo, je to normální, prostě vylepšený crafting table, je vylepšený v tom, že v něm zůstávají věci a dole máte ještě usuvnu jakoby matroše, takže když vy takhle si sem hodíte dělat tyčky a klikáte na to, tak se vám to ze spoda z těch beden tady prostě ubírá a nemusíte to tam házet. Takže my si teď uděláme ten Philosopher's Stone, já samozřejmě nevím, jak se to dělá. Jo, takže diamanty jsou takhle. Teda diamanty, redstone jsou takhle. No, takže si ho taky vyrobíme. Láme ho. Tak, a on se dá, myslím, taky nabíjet. Jo. Tak, a jeho vlastnost je ta, že on taky přetváří materiál, když kliknu pravým. Jo, a když na to taky budu klikat pravým, tak on... In the panel, in the cube, in the line. Tady se dají různě nastavit pod gejčkem, se dají nastavit, jakým způsobem on to přetváří. Jo, takže sypký materiál to může přetvořit. Jo, takhle asi to je písek.
Předpokládám. Hlínu přetváří. Jo, tak to bude. Tak to bude ten, to bude sandstone asi. A tady to, jo, asi můžu dělat také hezky to. No, takže se dá také hezky měnit. Já si můžu nechat také travičku. Jo, takže to je jeho jakoby vlastnost. A pak já nevím teď. No, pod Cčkem. Jo. Funguje to jako. Jako. Když dáte Cčko, tak se vám otevře váš vlastní crafting table. Že když potřebujete vykraftit něco většího, jste někde v terénu, tak jednoduše prostě si ho otevřete pod Cčkem a můžete si craftit něco u sebe. Takže to je jeho velká výhoda. Další věc, kterou si vycraftíme, bude transmutační tablet. Který tady. Tak. Transmutation tablet. Tak, tenhle ten. A na něj budeme potřebovat právě ten Philosopher's Stone, 4 obsidiany a 4 stony. Takže. 4 obsidiany máme, já si tady jeden nechám, abych si ho pak mohl když tak někde namnožit. Máme tady 2 stony. No, takže já si vyndám taky ty. Mám tady 166 energie. Stone má jednu, takže já když ho sem taky hodím, tak ono mi to vyrobí 166 z toho stonu. Jo, já potřebuju 3, myslím, nebo 4. Jeden si nechám na rozdvojení. Jo, já potřebuji 3, takže já když tady takhle hodím třeba, nevím, něco jiného, taky tady hodím obsidian, tak on se mi přetvoří na ten obsidian. Jo, takže taky to funguje. Doufám, že to chápete, není to nic složitýho. Tak, já to teď otevřu. No, ten obsidian, tady si vemu, já potřebuji, nevím teď kolik zase. Jo, takže potřebuji 4. Takže jak je do rohu dáme 4, tady dáme 4 tyhle. A hodíme tam ten Philosopher's Stone. A ona je výhoda toho, že on by nám to neměl vzít. Jo, takže on nám taky hezky zůstane, jenom se jakoby vybil. A máme transmutační tablet. Tak. Ten vám vysvětlím, k čemu slouží. Já to vlastně asi můžu udělat rovnou. By mohl jí dát i takhle. No, to je jedno. Jednoduše. Já když takhle vemu věc, hodím ji sem, tak tady jsem mu ukázal learned. To znamená, že on se to ten transmutační tablet naučil. Já když taky tady spálím diamant, tak se mi tady ukázalo, kolik EMC on je jakoby nabitej. Jo, diamant má 8192, že se nabil na 8192, když jich tam taky hodím víc, 4 asi jsem tam hodil, tak se to nabilo na 32 000. A já tady tu hodnotu můžu využít na ty diamanty, které jsem je teďka naučil. Takže já ho můžu naučit dělat různé věci, já ho můžu naučit třeba dělat ten glowstone. Ten potřebuje 384 EMCček. A já když tam teďka hodím ten diamant, tak to nebude fungovat, protože on má hrozně vysokou tutu. On jakoby hledá itemy, které mají podobnou tu hodnotu EMC. Takže to jakoby zrovna nevyrobím, ale kdybych tam naházel, nevím, co bych tam mohl hodit. Ono má všechno tak jako docela málo. No ale jako předpokládám, že to chápete, když tam hodím také. Jo, vidíte, teď jsem tam dosáhl té hodnoty těch 384, jsem ji přesáhl, takže si můžu vzít ten glowstone hezky a za zbytek si vemu jeden ten redstone. Tak, takže to také se dají množit ty itemy, akorát teď člověk musí takhle vždycky naučit, no už se ho to asi naučilo. Jo, a je to. Tak, a další věc, zkusíme si vyrobit energy collector, ale já nevím, jestli na něj budu mít dostatek matroše. Diamond block, jo, to snad bychom mohli dát dohromady, no. Zkusíme ten diamond block, jo, to mám u sebe. Že diamond block, to bychom mohli. Že máme diamond block, ty diamanty prostě já budu množit, to je takový, že jo, příjemný. Tak, potřebuju ty těch 6 glowstoneů, to mi asi nevíde. Bajo. Já si jich rovnou udělám takhle víc, dva mi zbydou, abych je mohl když tak namnožit.
Tak, glowstone. Co tam ještě bylo? Jo, sklo a pec. Tak já myslím, že sklo někde mám. Mám jedno, nečekaně. Takže já si tady hodím sklo, hodím si tam jeden redstone a ono mi to udělalo hromadu skla. Tak, sklo a pec tam byla potřeba. Já se budu muset namnožit ten kobl. Tak. Dobrý. Tak, uděláme si pec. Tak. Že byla pec, byl glass, byl diamond block, byly ty. Kolik oni mají? 1530. To se asi vyplatí dělat ty glowstone dusty, co? Si určitě. Tak a máme energy collector. Ten má v sobě, ten obsahuje, nebo má 82 tisíc EMC, protože má v sobě ten diamond block, jo, ten má v sobě 73. Tak, ten se také vemem. Já si myslím, že by to mohlo jít i takhle. Já ho sem takhle hodím. Jinak ještě to uděláme, rozbiju tohle. Tak, rozbiju i tohle. Tak, já ho hodím takhle. Tak, tady se dávají různé itemy a dají se přeměňovat. Když já kolem něj hodím takhle glowstone, otevřu ho, tak by se mi tady měla načítat energie. Jo, vidíte, že se mi tady pomalinku, teda hodně pomalinku se mi tady načítá energie. Já to takhle rosto. By to mohlo jít rychleji o něco. Jo, protože on funguje jako takový solární panel, jak má ten, jak má Industrial Craft. Tak on funguje trošku podobně. Já ho odkopuji ze zadu, protože on snímá ze všech stran. Takže teď by to mělo jít ještě rychlejš. Jo, jede to ještě rychlejš. Když se taky koukneme, jak to jede rychle. Já tam zkusím k tomu přihodit tenhle. On asi nepůjde takhle. Tak já to udělám, já ho hodím sem. Jo, tak on jede, on pojede o trošičku rychlejš, jo. Ono to moc nebude znát. Ale o trošičku rychlejš prostě pojede. A já tady mám ten energy condenser a já si myslím, že on by na něj mohl jít hodit, ale nebo si to tak nedělám. Energy condenser. Zkusíme to takhle. On by totiž měl jakoby tu energii z tohohle dávat do tohohle, ale je možný, že to tak nefunguje. Já si to zjistím, říkám, v tomhle tom zkušenosti nemám. Takže já si ji tady zatím hodím, když bych na něco ji potřeboval. Každopádně nám se tady dělá tahle ta energie, aby my bychom si teď mohli udělat tady Klein Staru. No, tu ještě asi neuděláme. Na tu nemáme asi dostatek materiálku. Když. No. Počkat, takže se to dělá z Mobius Fuel a to má 2000 těch. A Mobius Fuel se dělá z Alchemist koalů. To se dělá z normálních koalů. Tak to zkusíme udělat. Jestli se do toho totálně nezamotám, tak to i uděláme. Takže, to nechci, tohle chci. Já si sem hodím tohle. Já to udělám v tomhle. Tohle pryč. Tohle sem. Tak, má to v sobě 512, jo. Takže já to sem takhle hodím. Děláme si 4, ale ono jich bude asi potřeba víc, že jo. Protože potřebujeme, těle těch potřebujeme 8. A ty se dělají ze 4. Aha. Tak na to asi těžce nemáme. Ale jednoduše, že jo. 8 a ty se dělají ze 4, takže já jich potřebuji 32, je to možný?
No možný to je, jich potřebuji teda 32. Takže jich potřebuji přesně jednou tolik. To sedí. Tam hodím takhle pár těch dia. Teda těch redstone, abych si udělal ještě jeden. Tak. Takhle. A to se dělá teda, že to dám zase k tomu Philosopher Stoneu. Že já takhle tady hodím. Takhle. Mám jich 8. A dám to kolem dia. Takže si uděláme dia, dáme. Rozprostřeme je kolem. A máme Clean Staru. Tak, já si ještě tady ten transmutační tablet naučím tohle. Už by to teda měl umět. A já když tam teďka hodím diamant, tak ho má stejně? Nebo má 512? Tak ještě udělám... Co nechtěl? Alchemist. Ještě nějaký vidím dia. Tam nejde hodit. Jo. No, takže máme tohle to naučený a z toho se kdykoliv udělá ten další. Jo, ten další, ten no. Tak, jinak co jsme si teďka vyrobili? Vyrobili jsme si tady tu Clean Staru. A to já přesně, když hodím sem. Dolů. Tak ona se mi také nabije. Jo. Má v sobě těch EMC teďka 983, ona jich pobere asi těch 24 tisíc, jo. Nebo, nevím, nějakou prostě hodnotu. No, a tou já myslím můžu i tady, jakoby takhle sem dát. Nemůžu? Jo, můžu. Já ji sem také hodím, ona se mi načte to EMC. A já si pak z toho můžu craftit itemy, na který jakoby to má. Jo, takže já jsem si teďka tady vyrobil ten jeden alchemical koal. Protože jsem prostě na něj měl energii. No, takže to se určitě hodí, já to tady jak je nechám nabíjet. Řekl bych, že bychom mohli si udělat, když tady máme tu energii, tak ji teda hodím sem. A uděláme si... Jo. No, ono jí máme dost málo. A tady to bude taky třeba nabít. Čekajte, já to fakt nevím, jo. Ne, to nespálí. Tak jo, no. Takže k tomu slouží tohleto. Já to ještě zkusím sem, když tak hodit. Jestli to tak nejde. No to myslím projíždí. No. No a to nejde. Teda, takže se nám nabíjí ta Clean Stara. V ní jsou jich pak několik. Je Ein, zwei, drei. To je asi Fear, že jo. Pak je nějaká sfér. To je Omega, no. To jsou pak, jo, mají šíleně moc tý, mají šíleně moc tu velkou tu kapacitu. No. Takže. To by bylo asi z toho Equivalent Exchange. To jsem to trošku představil. Určitě si napište, kdybyste chtěli něco vysvětlit. Teď se jenom to točím pro vás, takže pro vás, takže určitě si pište. Kdybyste chtěli něco vysvětlit, tak vůbec není problém. To nějak blbě nastavený. No, je to dobrý, no. Když se takhle dá stavě. Panel. Jo, já to nemám nabitý. Hopla. No, je to bomba. Takže my se taky můžeme změnit kdykoliv ten, co je. Můžeme změnit kdykoliv celý barák, protože prostě je to během chvilky, že ho změněný. No, což je jako bomba. O nic to nestojí v podstatě. Ani nevím, ono to snad 359, já myslím, že to ani z té Coin Star teď nic nežere ještě. No, nežere no. Takže to je bomba, tohleto. A teď bych zkusil, když tak ještě udělat něco z ICčka, zkusíme i když ono to možná ani nebude mít cenu. Já si to spíš udělám asi v offscreenu. Budu tady trošičku hrát, jinak já vás ještě vám ukážu, jak to tady dělám. Tady mám tyhle ty lavasely, který si množím zase v tomhle tom. Jo, takže si sem takhle hodím lavasel, že jo. A hodím tam prostě něco.
třeba tohle a oni se mi z toho udělají ty lava selyho. No a tím já pak tady můžu v pohodičce topit. Protože ten generátor, takhle já tam hodím 39, on se nabije a ten macerátor s tím pak jede úplně v pohodě. Jo, a vidíte, že na plný výkon toho macerátoru to problikává fakt malinko. Jo, že to skoro nic, jakoby ten výkon toho nežere. Jo, takže já si udělám další macerátory, asi 4 budu mít celkově, uvidím. A nebo tady budu mít ještě další 4 pece, nějak to tady prostě udělám. A nebo si v příštím díle uděláme tady ten barák a rovnou to přesuneme do něj. Což by asi taky šlo, než bude mít jakoby všechno rozdělené, pak už se to dělá blbě, že jo. Já vám ještě chci ukázat můj důl, kde jsem sehnal všechny ty materiály. Ty bláho, musím to tady upravit nějak. Tak, tady jsem nechal těžit ty hajzlíky. A oni to taky hezky vytěžili. Jo, všude se tady spawní moby. Ale to je mi docela jedno. Bo jedno mi to úplně není, ale za ty materiály mi to stojí. Je tady hromada těch různých matrošů. Takže já pak jenom takhle běžím a hezky si to pozbírám a pak si to třeba v tom transmutačním tabletu nebo v té čestce si to hezky vyměním za co potřebuju, jo. Takže to je bomba. Takže já tady hezky taky těžím, pak to vždycky dám vymacerovat a je hotovo. Takže to si myslím, že je bomba. A já bych asi tenhle ten díl ukončil, byl spíš takový informativní. V příštím díle teda ještě přesně nevím, uvidím, rozhodnu se, co budeme dělat. Takže doufám, že se vám tenhle ten díl líbí. Tak mně se rozhodně líbil tenhle díl. Máme tady dia. A jenom jednu, jo. Bo jeden a dva. Tak dobrý, no. Já jsem tamhle našel, myslím tamhle, nebo možná ještě dál, tamhle, až v té tmě, jsem našel asi 5 těch dia, takže jakoby všechny, co jsem tam měl, jsem nevycraftil jenom z toho Equivalent Exchange. Ale další dva se hodí, jo, jich mám, no, mám jich 18, to je bomba. Takže já to teda ukončím, mějte se hezky, doufám, že se ti líbil. Určitě zanechte like, pokud se teda líbil, a děkuji za všechny odběry a děkuji za připomínky, když tak mi pište, co mám zlepšit, co mám dělat jinak, nebo co mám dělat obecně, jestli mám postavit třeba větší jakoby nějaký barák v tom v podzemí, anebo mám opravdu udělat třeba dřevěný nějaký jakoby nadzemí, to si když tak napište. A já vám teda děkuju, mějte se hezky a čau čau.